Ahoj, ahoj, tentokrát vás zdravím z Vltavu, takže aby jsme měli relax, aby jsme se mohli tak jako pokecat. Chtěla jsem se vyjádřit k mému videu. Skvělý, wow, děkuji za vaši přízeň, neskutečná. I kdyby byli negativní, mě to nevadí, hlavně, že jste se vyjádřili, hlavně, že jste nadávali, hlavně, že vás to vzbudilo emoce. To je nádhera. Za to vás mám ráda. Jsem ráda, že jste stejný kreténi, jako jsem já. Takže tudíž my patříme v tomhle světě a správně. Jasný. Ale chci se vrátit zpátky k tomu Okamurovi. Víte, mě nevadí, že fandí tomu, aby tady nebyly nějaký černochové a já nevím, nevadí mi to. My je tady fakt nepotřebujeme, protože bordely jsou zavřeno, nebo je plno, nebo krachujou, jo, ale tady by se asi neuplatili žádný černoušek, ani Somálec. Do moc to brát nebudu, protože já mám tady moc čisto, takže to taky nepůjde. Ale další věc je hodně důležitý, že, a to mě zase úplně dostalo, wow, pan Okamura si s dovolením dodá odvolání politiků. Prosím vás, vy byste v tom parlamentu chtěl sám skončit nakonec, to by se vám to líbilo, veď? Jen, že vám se to nepodaří, ono to nemůže. Takovouhle věc čekat a mít úspěch. Jen tak se držíte se 100 000 idiotama. Tak držte se jich a doufám, že padnete všichni jedno po druhém. A jo, na závěr, Babiš, pane Andrej Babiši, zbožňuju vás, fandím vám, bude líp, já ve vás věřím, že bude líp, hlavně prosím vás, ať je líp. Ale bez Okamury. Děkuju.